Čeká nás další radostný den naší poctivé práce. Protože bez práce nejsou koláče. Kde jsou ty banány? Co to je? Leda, že bys měl víc štěstí než rozumu. To není mouka, co? Co to teda je? Ale mít jenom štěstí, to prostě nestačí. Budeme to prodávat na pokladně. Chce to plán. Podíky sbíráte? Ne. A dobrý. Tady pán a slečna jsou od policie. Dobrý. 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 Banáni od 18. října na Prima Plus.